Ahoj, vítejte u Japondělí. Dnes bude řeč o svátku Hinamatsuri, který se slaví 3. března a patří k němu takovéto červené schodiště s panenkami, které jste už možná někde viděli. Hinamatsuri se překládá jako svátek panenek, ale také jako den dívek nebo svátek děvčátek. A v Japonsku se slaví už od období Heian, tedy více než 1000 let. Na tenhle svátek se vystavují speciální panenky Hinaningyo na několikapatrový podstavec, kterému se říká Hinadan a který zpravidla bývá pokrytý červenou látkou. Zvyk s vystavováním panenek vychází ze staré japonské tradice a z přesvědčení, že panenky mohou sloužit jako nástroj k očistě. Zase tak, že na ně nějakým způsobem přenesete své starosti a smůlu a pak je třeba jako v té dávné tradici Nagashibina necháte odplavit po vodě. A třetí den 3. měsíce byl odedávna považován za den očištění, proto se Hinamatsuri slaví právě 3. března. A slaví se především v domácnostech, kde mají malé holčičky, protože hlavním posláním tohoto svátku je popřát štěstí a zdraví svým dcerám a odehnat od nich všechno zlé. Hinadany se vystavují už v průběhu února, ale sklidit by se měly co nejdříve po 3. březnu. Existuje totiž pověra, že dívky, které nesklidí svůj hinadan do 2. dne, se hodně dlouho nevdají. Panenky vystavované na Hinamatsuri mívají na sobě oblečení z období Heian a představují císařský dvůr. Najdete tam tedy císaře, císařovnu, hudebníky, dvorní dámy, ministry a další postavy, které se tehdy vyskytovaly u dvora. Hinadany mohou být různě velké, mít různý počet stupňů a i počet panenek na nich vystavených se může lišit. Dříve to prý bylo dáno striktněji, ale od dob, kdy se hinadany nevystavují jenom v domácnostech urozených, ale v každé běžné rodině, už ta pravidla na to, že každý hinadan musí mít přesně 7 nebo 5 pater, trochu povolila. Dneska je základem mít hlavně císaře a císařovnu. Ale pořád je důležité to, že by tam hinapanenky měly být rozmístěné vždy ve správném pořadí, protože i na to jsou samozřejmě pravidla. A právě na tomhle principu postavila svoji mobilní hru jedna neuvěřitelně hustá japonská programátorka. Paní Masako Wakamiya se ve svých 81 letech rozhodla, že se naučí programovat a vrhla se do toho po hlavě, protože co jinak s tou spoustou času v důchodu, že jo? A tak sama naprogramovala hru, která se jmenuje Hinadan a je určená především pro seniory. Jde v ní právě o to, správně umístit jednotlivé hinapanenky na příslušné stupně na Hinadanu. Takže je hra vlastně i výuková. A paní Masako je prostě borka, v popisku vám nechám odkaz na její inspirativní TED Talk. Ale zpátky k nevirtuálním výstavkám panenek na Hinamatsuri. Existují totiž ve spoustě verzí. Třeba různé megalomanské, jako je mimo jiné tenhle hinadan postavený na reálných schodech do svatyně. A když už mluvíme o panenkách, tak vždycky je tu možnost použít figurky popkulturních postaviček. V Čechách se na tradiční hinadan můžete zajít podívat do Japonského kulturního informačního centra v Praze, ale pokud ho tam chcete vidět, tak šup šup, protože dneska je tam už naposled. A to už je z dnešního dílu všechno. Pokud se vám líbil, nechte mi tu palec nahoru, nějaký pěkný komentář, odebírejte Japondělí na YouTube a sledujte na Facebooku. Matasarejšu!